Sportová televize, útočník Jiří Novotný. Jirko, jak byste zhodnotil dnešní zápas s Kometou Brno? Tak samozřejmě negativně s tím, že jsme ho prohráli po té pauze a jsme chtěli vkročit tu dobou nohou, to se samozřejmě nepovedlo a dá se říct, že jsme kod první gol, jakoby jsme vedli 1-0, byli jsme výborný teda začátek, jsme darovali povyhraný bůli gola, to se prostě stane a pak jsme začali zbytečně bláznit, Brno chodil do bríku, dalo to na 3-1, myslím si, že zaslouženě v tu dobu a jsem pak určitě musel samozřejmě upravit trošku hru a pak jsme na ně učili, měli jsme velký tlak, byly tam šance z naší strany, kde jsem dal samozřejmě ten kontaktní gól a pak jsme měli ještě přesilovky a ty musíme si těma přesilovkama pomoct. Těch 5-4 tam bylo myslím, že 2 nebo 3 a z toho prostě ten, aspoň ten jeden gól by nám pomohl. My jsme mohli jakoby pomýšlet o ty body, co jsme neudělali a Brno je velmi kvalitní tým, dopředu my jsme to viděli a myslím si, že si to hráli zodpovědně, trpělivě, dali z těch šancí gola, když musím pochválit Ráška, protože hodně šancí chytil. Takže bylo to o gólu, je to škoda, no. Fáráme celý zápas, 60 minut a nakonec nemá nic, no. Tak je to samozřejmě škoda, ale se dá, musíme to hodit za hlavu a poučit se z toho a teď máme v neděli velmi atraktivního soupeře dalšího, jako je Sparta Praha, takže musíme se koukat dopředu a vyvarovat se těch chyb. Jste byl v zápase velmi aktivní, pojďme rozebrat trošku tu situaci, kde jste skóroval. Tak to bylo, já teď už nevím, jestli to bylo pořád 4-3, ale potom mi tam skočil hráč. Ta přesouvka nevím jak, ale myslím si, že už pomalu končila a Šenky prostě mě viděl samotně před bránou. Já jsem to tečoval do protipohybu, protože ten pušel po zemi a nikdo nebyl v té šádle, jakoby v té střele, jakoby myslím, zkomety hráč. Propadlo to mezi nohy, no, tak samozřejmě ten gol mě potěší, ale že mě se dá, že jsme nevolali ty 3 body. Po té vaší brance jsme dostali Kometu pod tlak, ale to kýžené vyrovnání nepřišlo. Roztleskali jste vlastně celou Budvarhavenu. Co bylo příčinou, že vlastně se nedosáhlo toho vyrovnání? No, tak jak jsem mluvil, dostali jsme šance, aby jsme toho dosáhli. Dostali jsme naším pohybem, jsme dostali přesilovky a v dnešní době, v dnešním hokeji prostě rozhodou detaily a ta, no, samozřejmě musíme samozřejmě respektovat cílu Komety, která to zase velmi dobře brání a dneska bych zachytala vynikající, výborně gólman, ale o toho jsme tam my, kteří ty hráči na přesilovce jsou a prostě z těch 6 minut, z těch 3 pokusů, prostě ten jeden gól by tam musí padnout a my si tím do toho zápasu musíme pomoct. Takže jsme si pomohli v těch předešlých zápasech, kdy jsme aspoň jeden gól z těch 5-4 dali a zápas a brali jsme body, takže to musíme určitě ještě na tom zapracovat. Pokud se nepletu, vy jste byl u té situace na konci druhé třetiny, kdy se tam strhla mela. Aha. Co se tam přesně stalo? Tam Martin Berák? Já jsem neviděl ten souboj Berry s Gulmanem z Komaty. Já to neviděl, protože jsem dohrával jejich hráče. A pak jsem sprintoval s tím hráčem, kterým jsem dohrál, ale jsem zpátky. Akorát jsem viděl, že ten hráč, kterýho já jsem dohrál, dal po odpískání Berrymu krošček do těch míst tady okolo žebe, tak jsem k němu přijel a tam se to samozřejmě semlelo, ale to bych vůbec jako nekomentoval, to prostě to k tomu patří. Tak ne, myslím, že hrášek byl na nějakýho hráče. A z toho jsme dostali 2 minuty, musíme být disciplinovaný, to je to zase můj přesilovku, ale jsou to nervy, ok, hra nervů, je to emoční, takže prostě to tak je, to si myslím, že je úplně normální věc. Vy jste před reprezentační pauzou neodcestoval na utkání do Boleslavy kvůli pracovním povinnostem ve Švýcarsku. Vím, že je to obligátní otázka, ale přesto, jak to vypadá s vaší další potenciální výpomocí tady v motoru? Tak máš pravdu, cestoval jsem, byl jsem tam skoro 10 dní. Samozřejmě toho tréninku toho nebylo. Šel jsem za klukama na kafe, tak jak je to nastavený pořád. Ten hokej samozřejmě se nedá dělat bez trénování, to nedokáže nikdo. Pamatuju, že akorát mi jeden trénér mi říkal, že akorát jeden člověk na světě dokázal být nejlepší a to byl Diego Maradona bez tréninku. Takže bylo to pro mě samozřejmě těžký, já rád pomůžu.
když o mě bude zájem. Teď jsme domluvený takhle, vypadá to, že teďka nechci to dál komentovat, ale na Spartu už budu fit a bude zájem, tak by měl hrát. Tak děkuji.